Dámy a pánové, vítejte. V dnešním dílu Poznejte svého psychopata považuji za důležité pobavit se o tom, kdo je oběť a kdo je agresor. Protože považuji za důležité to umět rozlišit a považuji za důležité oběť chránit. Moje vysílání je v podstatě vysílání mentální obrany. Protože pokud lépe porozumíte lidem kolem vás, budete se umět lépe bránit a pokud samozřejmě porozumíte lépe sobě, tak se budete umět bránit ještě lépe. Takže já bych to nazýval mentální obranou a v poslední době vnímám snahu o takový ten relativistický přístup vidět oběť také jako vinou z toho, co se stalo. Prostě si myslím, jsem o tom přesvědčen, že existuje určitá pravda, určitá lež, že existuje dobro, existuje zlo a tyhle ty věci rozlišovat je naší základní povinností. To také ve své praxi důsledně dělám. Oběť toxického vztahu má jistě spoustu nedostatků a nevyřešených záležitostí. Oběť toxického vztahu má trauma, pocit viny, manipuluje empatií, má flashbacky, má morální nejistotu naučenou v dětství. Ovšem, my se pořád musíme ptát a hledat tu pravdu, kdo je oběť a kdo je agresor. Když to přeženu, nepodléhat takovému tomu přirozenému pokušení vidět dívku v minisukni znásilněnou, jakože si za to může sama. Není to pravda. Opilá, nahá, pomatená žena kráčející po ulici má být zakryta přikrývkou a odvedena do bezpečí. A stejně tak v jakémkoliv vztahu ten naivní, traumatizovaný, nevědomý má být vnímán s úctou. Ne manipulován, ne zneužíván. Nikdo v blízkém vztahu nesmí využívat slabosti druhého ke svému prospěchu. Opakuji, nikdo v blízkém vztahu nesmí využívat slabosti druhého ke svému prospěchu. A tohle všechno musíme, my, kteří to posuzujeme, vnímat a hledat pravdu, kdo je oběť a kdo je agresor. Protože jakkoliv je to těžké a nechce se nám, je to jediná cesta k tomu, co všichni potřebujeme, a to je spravedlnost. My máme samozřejmě tendenci oběť podezřívat, nevěřit jí, protože často to, co oběť toxického vztahu hlásí, je neuvěřitelné. Často ty příběhy jsou v podstatě nepochopitelné, takže tam, když si nedáme pozor, tak můžeme oběť ještě takzvaně sekundárně traumatizovat tím, že ji nepochopíme. V podstatě obětujeme toho člověka ještě jednou. Teď je samozřejmě velký téma znásilňování a znásilnění a sexuální zneužívání. Jasně. Ale já se setkávám ve své praxi s takovou tou často ambientním zneužíváním, kdy v podstatě ten agresor se těžko chytá za ruku a běžně jsou ti lidé znovu obětováni, protože jim v podstatě nikdo nevěří. A samozřejmě radit oběti, aby v sobě našla ještě více pochopení a empatie ke svému
tedy protějšku, vlastně znamená, že předpokládáme, že lidé ve vztahu jsou v podstatě zdraví. Ano, pokud lidé ve vztahu jsou zdraví, tak my si musíme dát pozor i na vnějšího kritika, tak abychom tedy byli empatičtí a snažili se tomu člověku porozumět. Ovšem, to je možný jenom za předpokladu, že ten člověk vedle nás se s námi dohodnout chce, že ten člověk vedle nás s námi nehraje svou temnou hru, kdy naší snahu o porozumění si vykládá jako slabost. Často to tak v praxi je. To je vlastně takový ten práh nepochopení pro ty poruchy, protože poruchy osobnosti jsou poměrně pořád ještě neznámá záležitost a jestliže nám oběť hlásí něco, co se jí děje, tak pokud neuvažujeme i v intencích poruch osobnosti, tak často jsme schopni, nebo mohli bychom dát přesně tu opačnou radu, tedy místo toho uteč, tak bychom mohli ještě radit, buď ještě vstřícnější. Takže na to bych si dal velký pozor a možná z nějakého evolučního hlediska můžeme tedy nahlížet, nebo někteří lidé mohou nahlížet na oběti zneužívání jako na slabochy, kteří si to vlastně zaslouží na té své cestě, mohou si za to sami. Tak já tenhle ten přístup jsem zaregistroval a samozřejmě myslím si, že není úplně humánní. Jo? Protože pokud se na to podíváte očima dobra a zla, pravdy a lži, tak samozřejmě za pravdu stojí za to bojovat a lež a manipulaci a zlo je třeba potlačovat a bojovat s ním. A jestliže bychom zaujali ten relativistický postoj k těm účastníkům těch konfliktů, tak si myslím, že vlastně neděláme dobře svoji práci. Mentální obrany. Děkuji.